Tak já musím začít tím, že jsem strašně pyšný na svůj tým, protože jsme si nastavili nějakou strategii na to utkání, připravili jsme se na to a ten scénář nám vyšel do puntíku, tak jak jsme se ho nastolili. Samozřejmě, že tolik branek jsme nečekali, ale chtěli jsme doopravdy poctivě bránit, čekat na soupeře ve středním pásmu, výborně bránit i v obraném pásmu, blokovat střely, to se nám dařilo. Potom to vyušťovalo do rychlých breaků, které jsme proměnili, proměnili jsme nějaké přesilovky, takže dneska odjíždíme nad míru spokojení s třema bodama. Tak já musím soupeře pogratulovat, hrál výborně, k ničemu nás vůbec nepustil, zaslouženě vyhrál. A my jsme, nebudu říkat, že jsme hráli špatně, prostě jsme hráli špatně, když jsme dostali 5-1, ale soupeř hrál opravdu velice dobře. Já myslím, že my jsme včera na Slavii 50 minut hráli podobně, jako jsme hráli dneska. K ničemu jsme se nedostali, byli jsme všude pozdě, prohrávali jsme všechny osobní souboje a neměli jsme žádný šance. My jsme si dneska vlastně nevytvořili vůbec žádný šance, takže jsou to strašně podobné oba zápasy.